Dobrý den, moje jméno je Hana Štěpánková a já vám ukážu, jak snadno nahrávat videa ve smart notebooku. Pokud chcete video i s komentářem, tak je potřeba buď samostatný mikrofon nebo zabudovaný mikrofon ve vašem PC. A pak k tomu potřebujeme tady panel záznamů, který najdeme buď tady dole jako smart notebook ikonku modrou, kde je videozáznam. Ve chvíli, kdy na něj kliknu, tak se mi tady objeví ikonka s kamerou. A nebo já si mohu tady upravit nástrojovou lištu ozubeným kolem, kde si tady v činnostech najdu smart recorder a jenom ho přetáhnu. Vidíte, takže do tady té části nejde. Do nástrojů, ale jde tady do činností. Tak, dám hotovo, mohu na ikonku kliknout a nahrávat. Pokud chci video zastavit na chvíli, tak můžu dát pauzu a na konci ho samozřejmě zastavím úplně stopnutím. Mohu nahrávat buď celou obrazovku, celý monitor, to znamená, zaznamenávám pracovní plochu, tak jak to teď dělám já. A nebo zaznamenat oblast, zaznamenat okno, že si vytvořím nějaký čtverec, obdélník, který chci zaznamenávat. Já mohu nahrávat videa o tom, co děláme smart notebooku, nebo třeba na ploše něco potřebujete dětem ukázat, nebo v jakémkoliv jiném programu. Třeba tady mám www ve škole, kde mohu děti navigovat, jak si najít některou činnost. Tak a ve chvíli, kdy už to budu mít, tak dám jen stop a počkám, až se mi to video zformátuje. Naschledanou.